povídejte mamince něco. My se budeme mračit. No, my se budeme mračit. No, povídejte mamince něco. Jak jsme se vyspinkali? Jak jsme se vyspinkali, prosím tebe? Co? No, povídej mamince. Co? Co? Co na holáčku? Co? Yes, jsme pročuranou plynečku, že? No, jak jsme se vyspinkali? Co? Dobře? Dobře jsme se vyspinkali. A co povíš? Co povíš? Co? Co povíš ty jazyčísko? No. To už jsme si prcli. Ty se tak pěkně směješ. Budem papat, jo? No ano. A ještě něco pověz. No a ještě něco povězte tam. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. To se nám líbí, že? Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Co? No povídej. My jsme spinkali dlouho, že? Dlouho jsme spinkali. Motýlci? Jo. Co tam motýlci? Co? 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 Kouk. To je práce. To je práce na tom světě. To je práce.